24. a 25. dubna proběhl v mateřských školách zápis pro rok 2013-2014. Předcházel mu den otevřených dveří. Všech 7 školek mohly rodiče s dětmi navštívit a rozhodnout se, která je ta pravá. V novém školním roce zůstane otevřených všech 23 tříd, stejně jako letos. Přihlásilo se nám 240 dětí a 218 tak pravděpodobně půjde do školy, protože nemáme ještě vyřešené všechny odklady školní docházky. Rozhodujícím kritériem pro přijetí je věk dítěte. Největší šanci mají předškoláci. Ředitelství předběžně předpokládá, že přijaty budou děti narozené do července nebo srpna 2010. Mladší mohou dostat šanci po vyřešení školních odkladů. Nějaká místa se také obvykle uvolní během roku. Loni se takhle dostala ještě 20 dětí.